Gnosta je alter ego rapový, který používám proto, abych si mohl psát úplně, co chci. Je to vlastně duchovní svoboda. Duchovní svoboda jako autonomie, vůle a jako absence jakékoliv duchovní, tím pádem i jiný autority. Prostě pokud chci poznat tenhle ten svět, pokud chci poznat sám sebe, tak moje vlastní zkušenost a moje vlastní hodnocení musí být naprosto rozhodující. Pro mě samotnýho. Ožívá doští bůra žáty, planický rytíř, démon českých ulic, kámo, už se asi nevyspíš. Je to mýtus, pro tebe lepší doufat, má pokrytí jak NASA, nechtěj ho potkat. Pamatuj, antifašismus je obrana, myslí, že jsi vlk, ale v ulicích je vlkodav. Pozoruje města jako oko v pyramidě, okově odhazuje, nácky stíná bružina, má jak itch the killer, radši serna sekanou a sekej latinu, nebo si tě podá. Já jsem vyrůstal na takovém tom konzumerském metalu. Kolem roku 2000 jsem začal poslouchat věci jako Cradle of Filth a Dimmu Borgir a skrz to jsem se dostal k black metalu hodně, k takovému tomu undergroundovému. A pak postupně tím, jak mě začala zajímat čím dál autentičtější muzika, čím dál názorovější muzika, protože mi věci bez názoru začaly připadat vlastně zbytečný a zjistil jsem, že se dá skloubit hudební kvalita s nějakým sdělením, že to není v žádném přímém rozporu, tak jsem se dostal k punku, k hardcoreu, respektive k hardcore punku, to je jedno a to samý. A k věcem, který mají názor. No, přestal jsem řešit škatulky úplně už před lety, dělím muziku na dobrou a špatnou a dneska poslouchám opravdu lecos, vlastně od rapu až přes reggae až po black metal. Měl jsem období, kdy jsem miloval ty nejslavnější desky Opeth, což je muzika úplně jiná, to je švédský progresivní death metal, dejme tomu, který ovlivnil kolem roku 2000 strašně moc kapel, měli tam 70kový vlivy, takový jako rockový a zároveň to byl poměrně tvrdý death metal, mělo to něco společného vlastně s takovým tím atmosférickým nádechem, kompozičností Pink Floyd a těchto starých věcí, kterými vlastně vždycky byly velmi blízký, mám rád post-rock, jo, takže to byla muzika, kterou jsem poslouchal, když mi bylo třeba 14-15, pak přišly různý právě takový black metalový období, kdy jsem poslouchal Mayhem typicky a spousta takovýchhle věcí. No a pak už to zašlo přes Stick to Your Guns, přes MedBall, přes Agnostic Front a pak už těch kapel, vždycky byly stovky, jo. Nikdy jsem nebyl nějaký jako zarytej fanoušek jedné kapely, možná jako v době, kdy mi bylo fakt jako 10 až 15 let, ale od té doby prostě jako to jenom bobtná, je to takový trichtýř. Buduju chrám, buduju chrám, buduju chrám, buduju chrám, buduju chrám, buduju chrám, jde to tak zlehka. I made a promise to myself never to go with a stream. How can I support the system with its cruel regime? They worship Baphomet, planning their evil scheme. Trust me, worst kind of creatures I have ever seen. Call themselves kings while they bow down to the queen. Battling over and over, just one religion supreme. You might be dead as well if you still live in the dream. Myslím si, že v té hudbě, když to vezmu hudebně, prostě uděláš něco po svým, uděláš něco tak, jak chceš ty, uděláš to autenticky, uděláš něco jinak než ostatní. Proto z hlediska toho mě začaly hrozně zajímat kořeny různých hudebních žánrů, zejména těch, kterým já říkám revoluční v uvozovkách. Jo. Třeba reggae, nebo rap, nebo vlastně hardcore punk. To znamená prostě hudba, která vznikla jako nějaká revolta vůči tomu, jak ta scéna hudební, nebo jak ta společnost samotná byla nastavená, vznikla díky tomu úplně nový proud tvůrčí energie. A tam, když člověk hledá, tak tam, a když se setká třeba, má to štěstí, že se setká s nějakýma těma lidma, který u toho zrodu byli, tak zjistí, kde je ta úplně skromná autentičnost. Je to jako, když hledáš ten svatý grál v Indiana Jonesovi, v trojce, jak tam je Sean Connery a prostě ten svatý grál je ve skutečnosti ten tesařův kalich, obyčejný. Prostě ty lidi, co udělali revoluci, byli obyčejní v té autentičnosti. Prostě chtěli žít svůj svobodný, jednoduchý, prostý život a chtěli to vykřičet do světa, dle mýho názoru. Aspoň tak to cítím, je to podle mě vidět u těch skromných kořenů spousty žánrů, než se z nich stalo postupně něco jiného, což je v pořádku, tak prostě ty věci fungují, ale tam já vidím tu kvalitu. Svoboda je na jednu stranu autonomie vůle, na druhou stranu schopnost rozpoznat, jak nějaké věci fungují, protože člověk, jako když si představuje svobodu tak, že se vrhne na ulici a začne házet dlažební kostky sousedům do baráku, což jistě může udělat, ale přichází za to určitý konsekvence, protože prostě všichni nějak fungujeme a ta svoboda, to naše počínání, ta odvaha dělat věci jakýkoliv trochu jinak, ať už v pozitivním nebo v negativním slova smyslu, sebou přináší určitý konsekvence, které do té svobody potom musíme zahrnovat. Prostě validujeme svobodu svojí odpovědností za svý činy. To je v pořádku, díky tomu se člověk dostane ke kořenům spousta věcí a třeba i ke kořenům toho, co je ve skutečnosti on sám zač. A já si myslím, že proto mě zajímají taky příběhy těch lidí, který made the change, který udělali nějakou skutečnou změnu, ať už hudební, nebo systémovou, nebo jakoukoliv jinou, kulturní. Jo, pro mě reggae, punk, hardcore punk nebo rap je de facto to samý. To jsou jinými prostředky vyjádřená potřeba autenticity, svobody a hlavně toho sdělit něco o svém životě, o tom a o svým vztahu ke společnosti a možná k nějakým vnitřním hodnotám. Vědět, co si začne, chtěl bych tě poznat, ale nevím. Ale už tě cítím, proto zpět cením na vemena. Kvíčí celý vepřín. Nevím, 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 nevím. Nevím, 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 nevím. Mám nějakou ambici, aby zazněly ty skutečné informace a ne informace zabalené do nějakých šifer, jestli mi rozumíš. Jo, levičák, aktivista, nebo i rasista, xenofob. Jo, to může znamenat strašně moc věcí ve finále a zatím jsou prostě jenom lidi, kteří mají určitý představy o světě, jsou sformovaní určitýma zkušenostmi a mají určitý úmysly. Marketing, stejně jako magie nebo dialog, to je práce se slovy. Slovy mají určitý význam, slova mají určitý význam, určitou energii. Někdy se nálepky vyplatí používat, když chceš jako zabalíš nějaké sdělení do nějakého symbolu, a ten symbol pak pošleš mezi lidi a oni to nějakým způsobem pochopí a přeberou si, občas je to hrozně důležitý. Třeba jako pustenář na ně, třeba jako může být křesťanský kříž, může být cokoliv jiného. To jsou ty klejmy, ať už to jsou slova, image jako taková, image jako člověk má, to všechno jsou prostě nějak zabalený sdělení tak, aby se koncentrovaně dostalo k někomu, ale čím koncentrovanější je v tomhletom slova smyslu, tak tím hůř se potom, tím se z toho víc pak vytrácí to reální sdělení a to si můžou předat jenom lidi navzájem v bezprostředním kontaktu. 1984, letíme z něj, letíme z něj, letíme z něj, 1984, letíme z něj, jak Evgenij Zamjatin, letíme z něj. Já si myslím, že vznikla ohromná energie, že já ani nevím, jak, to je totiž strašně přirozný proces, to je mnohem, zatímco spousta jiných musí kalkulovat, utrácet peníze, řešit zákulisní boje, tak já jsem najednou zjistil, že volební strateg Pirátů je můj kámoš, jejich PRisti jsou moji kámoši, celý ten line-up Freeride plus minus jsou moji kámoši, spousta pirátských politiků a kandidátů jsou moji kámoši, a což platí samozřejmě pro Zelený třeba taky, ale DJ můj, jeden z mojich DJů je zástupce, místopředseda Pirátů ve Středočeském kraji a tak dále, takže prostě why not? Jako to jsou prostě ty lidi, s kterýma furt seš, který jsou úplně v pohodě, u kterých víš, jak to mají, co chtějí, jaký mají hodnoty a je naprosto nonsens jako do toho nejít. A díky tomu vlastně vznikla ta synergie ohromná, kterou já tam cítím. A každý ten koncert té Freeride je ohromná party a já si myslím, že úplně zcela vážně oslovuje lidi. Freeride pro mě osobně je Na moji osobní úrovni je to ohromná hudební lidská zkušenost. Je to větší, než jsem si myslel, že to bude. Pro mě to byla jako taková, že jsem někomu něco odkýval. Je to pro mě, zabere mi to samozřejmě dost času, ale já to miluju, takže to jsem chtěl dělat, takže to dělám mimo svoji práci, kterou taky miluju. A na té úrovni toho, co to je, no jasně, je to volební kampaň, ale je to volební kampaň, která je, nebo předvolební kampaň, ale je to předvolební kampaň, která je mnohem autentičtější, přirozenější a čistější, než jak to můžeš vidět třeba u Babiše, protože prostě věci mají různou kvalitu a když dělají dva totéž, tak to rozhodně není totéž. PR, marketing, média jsou mocné zbraně, s kterým nemá smysl se vyhýbat. Naopak je důležité jim porozumět a umět je využívat pro dobré věci. Já si myslím, že to je důležité. Organizovat se je také naše přirozenost. Solidarita, spolupráce, navzdory tomu, že všichni máme své soukromí a svoji svobodu a své představy a je to naprosto v pořádku, tak když se lidi dají dohromady, tak vzniká úplně nový rozměr kvality, který nikdo nedokáže naplnit sám. Vidíš to všude. Všude. Je to velmi důležitá zkušenost, důležitá věc, kterou by člověk, myslím, měl přijmout za svou, pokud chce něčeho dosáhnout. Být Čech, to je trochu divná karma. Je to trochu divná karma. Lidi, co mají všechno, to přestali zvládat. To přestali zvládat. Být Čech, to je trochu divná karma. Je to trochu divná karma, strach, bolest, smutek, bát sebe vlády. Zas jsme na cestě, odkud se je těžký vrátit. Jsem synem nešťastného národa, co si při mým přenosu přestává vážit svobody. A jak už to tak vypadá, zalézá do kouta místo, aby šel světu naproti. Ve zprávách hoří Alepo, máš starost, tak se oplodit, jde o lidský životy. Jednou jim jistě postavíme monument na kolenou ptáce, jak jsme to mohli dopustit. Já si myslím, že to, jak lidi fungují jako jednotlivce, jak fungují jako společnost, je zásadní rozdíl. To jsou dva různý. Je něco jiného individuum a něco jiného je ekosystém. A mezi lidma je určitý procento těch, kteří jsou prostě krutý a z mého úhlu pohledu možná mají šanci se změnit, ale mají hodnoty seřazený, takže já to hodnotím prostě jako zlost, jako bejt prostě zlej. Kašleš na ostatní, na to, jaký mají city, nebereš na ně vůbec žádný ohledy, zajímá tě jenom tvůj vlastní prospěch. Takový lidi mezi náma jsou. A když tihleti lidé přirozeně přitahují centra moci. Úplně intuitivně, protože z center moci oni můžou daleko více ovlivňovat jiný lidi, daleko více zneužívat jiný lidi, daleko více z nich vyždímat prospěchu. Takže a domnívám se, že pokud tihleti lidé jsou schopni se organizovat, tak lidé, kteří mají trochu empatie a respektují svobodu druhých. Pro mě moje vlastní svoboda je podmíněná svobodou druhých. To je Bakunin mimo jiné. Je to pro mě svoboda, touha po tom, aby každý člověk, a nejenom každý člověk, a možná i každý zvíře, když k tomu jsem teda ještě nedospěl úplně, mělo možnost projevit svůj svobodný potenciál. A to, kým v skutečnosti je, my všichni máme ohromný potenciál, který bychom měli mít možnost naplnit, dle mýho názoru. A tihle ve společnosti jsou určitý lidi, kteří jdou proti tomuhle, jdou proti lidské svobodě. A já si myslím, že tyhle ty lidi je třeba kontrolovat ve skutečnosti. Je třeba, aby na vrchu nějaký pomyslný pyramidy nestáli oni, ale abychom všichni měli možnost dohromady kontrolovat se navzájem a znemožnit určitým lidem, aby se zorganizovali do té míry, kdyby terorizovali druhé. Josef Mašín ve svý noře, prožiju život nepokořen. Jsem, kurva tvrdej kořen, protože mi byl dán dar pro život být stvořen. Horký krve mám v sobě moře, yin yang už propojuju dobře. Zmrdy rád snídám jakože cože, někdy musím zpomalit, ať nechytnu úžeh. svobodně s ním o moci pyramid. Jedu B2B, neumíš snít, tak musíš dynamo zapojit nebo nechat být i být. Spojením energií vyrobím dynamit, co není bezcenný. Teď život v diamant proměním a budu s Budhou blažený. Hlas se noří do beatu jako katana. Jestli chceš poznat hru, musíš si přečíst mistra Suna. Kráčím bez pána, tak jako v každý hře vítězí mozek a taktika. Protože nemám plán. Když poznáš pravidla života, hra není prohraná. Rozpoznávám. Jsem Gnosta, jsem povstal, Gan Postal, Mustafa, Chalífát, buduju rád a budu provokovat, dokud budeš rasismus za lidský práva schovávat. Budu bořit tvízdě, který tu nemají co dělat. Není důvod se pohoršovat, trůblat šár Molotova. Máme novej světový řád, náš úkol je zmrdy pozorovat. Není důvod se pohoršovat, trůblat šár Molotova. Máme novej světový řád, náš úkol je zmrdy pozorovat. Hlas se noří do beatu jako katana. Cesta rovněná. Jestli chceš poznat hru, musíš si přečíst mistra Suna. Kráčím bez pána, tak jako v každý hře vítězí mozek a taktika. Protože nemám plán. Když poznáš pravidla života, hra není prohraná. Proto miluju pravdu, je ztracená, opuštěná, zahalená, nerozpoznatelná, neskorumpovatelná, nepotřebuje nás, odsouzená, spoutaná a upálená, odkopnutá, ale spokojená. Pravda, poradíš si sama. Není důvod se pohoršovat, trůblat šár Molotova. Máme novej světový řád, náš úkol je zmrdy pozorovat. Není důvod se pohoršovat, trůblat šár Molotova. Máme novej světový řád.